Zdarec, já vás opět vítám vapeři a vaperky na kanále Frost Brew Vape a než se společně podíváme na první ochutnávku od společnosti Alpha Origins, tak vám moc krát chci poděkovat za váš zájem o moje videa. Hrozně se mi líbí, jak roste ten kanál nahoru, jak roste ta sledovanost, mám radost z těch komentářů i z těch lajků, takže jdeme na to. Dneska si společně zhodnotíme likvidy od firmy TI Juice alias Alpha Origins. Jedná se o americký produkt, jak je napsáno v popisku, tady když se podívám na monitor před sebe, vyrobeno v USA. Každopádně jedná se o Shake and Vape, který je 15 ml příchutě v 60 ml lahvice Chubby Gorilla. A výrobce tady píše, že založení by mělo být něco kolem 5-7 dnů. Já to mám založený 14, aby to bylo fakt intenzivní, aby jsme si mohli říct, jestli jo nebo ne. Co se týče těch příchutí, já jsem trošičku skeptický, protože v nich má být i kokos, co jsem tak koukal dopředu. A nevím si, jestli je to úplně to pravý ořechový pro mě. Ale nicméně, když jsme u toho ořechu, tak první kousek, na který se podíváme, tak se podíváme na luxusní tabákovou příchuť, která tvoří kombinaci nasládlého likvidu s ořechovým nádechem. Jednotlivé složky tvoří kokos, arašidy a whisky. Jedná se takzvaně o Nutty Tobacco Long Fill a já jsem na tenhle kousek docela zvědavý, protože tam není nic, co by mi mělo teoreticky vadit až na tu whisky. A docela mě zajímá i ten voříšek, jak moc je věrohodný, takže my se na to podíváme. Alpha Origins Nutty Tobacco, 15 ml. Mám to zaleželý fakt těch 14 dnů, je to český výrobek, já těm českým výrobkům úplně moc nevěřím, já mám radši maceráty od jiných výrobců, ale jestli mě to překvapí, tak to jsem zvědavý. Každopádně mám čistý build, mám tam Eničko 80 drát, v tuhle chvíli mám něco kolem 78 odpor a vatu jsem použil BP Modes. Je to BP Modes? Jo, BP Modes. Teď jsem si nebyl jistý, protože tady ještě na stole mám trošičku bokem hozený Super Sorb Cotton, který už se dneska nedá sehnat a ten si tak jako šetřím na ty lepší chvíle. Každopádně my tam naházíme pár kapiček a řekneme si, jestli vůbec má cenu ten likvid kupovat, jestli to, co je psané na tom internetu, odpovídá tomu, co já cítím. Ač prostě 100 lidí 100 chutí a můžeme to každý cítit úplně jinak. Jdeme na to. Tak to je hodně zajímavý. Úplně jako na první dobrou, fakt na první dobrou, na ten první potah mě tam překvapila ta whisky. Normálně z toho cítím tu lamorku a doufám, že to není zakázaný říct to YouTubekem. Taková ta hořká chuť té tulamorky tady v tom krku, takhle vzadu. Ještě si tam kápnu. Se omlouvám, jsem trošku nachlazený. Teď jsem zrovna týden měl jako fakt rýmu a netočil jsem ani žádný videa pomalu, protože s ucpanýma dírkama a bez chuti to fakt nešlo. Ta whisky je výrazná. Úplně fakt tam cítím prostě klasickou tulamorku. Fakt ji tam cítím, nemůžu si pomoct. Trošku vzadu mi zůstává i ten, nevím, jestli bych řekl, že je to přímo arašída. Spíš bych řekl nějaký voříšek. A úplně v pozadí, jestli je tam kokos, nebo jestli je to kombinace toho ořechu s tou whisky, je to takový do kokosova, ale úplně bych neřekl, že to je kokos, ale jako něco tam cítí takovýho je. Tohle to nebude pro mě úplně na all day vape, ale dokážu si to představit, kdybych šel s partou lidí z práce a šli bychom si sednout do nějaký pěkný restaurace, dát si prostě panáka whisky a tohle si tam k tomu zavapovat. Vůbec bych se tomu nebránil, ale jako all day vape pro mě 100% ne. Každopádně tak to byl první kousek od firmy Alpha Origins Nutty Tobacco. Já ho hodím bokem úplně. Trošku si tady asi ještě odvapuju. Jo, dobrý. Už to tam není cítit.
Každopádně máme tady druhý kousek, na který se asi úplně netěším, nemůžu říct, že jo. Nevím, jestli to i vyslovím správně, nicméně zkusíme to. Cinnamon buns. Jedná se o fenomenální skořicový šnek zalitý silnou vrstvou krémové polevy. Přináší jedinečný dezertový zážitek. Já na ty dezertovky fakt nejsem. Jo, to už vy, co mě sledujete, moc dobře víte. Každopádně i jako kombinace skořice úplně si nejsem jistý. Takže já kdybych to asi četl úplně bez toho, tak bych řekl Siamont a on je to cinnamon. Koukneme na to. Z toho cítím normálně mafina. Teda, pardon, koblihu českou. Možná... Ale je to teda hrozně sladký. Fakt je to sladký. No, tak tady půjdeme asi zlehka. Skořice, šnek, krémová poleva, dezertový zážitek. Tohle to myslím, že bude mít asi úspěch u lidí u mě v práci, protože já ty likvidy nejenom, že je hodnotím sám za sebe, podle toho, jak já je cítím, ale mám v práci momentálně asi tak 2 lidi, kteří taky vapujou a nechávám je to ochutnat, protože mě zajímá i jejich názor, protože každý fakt cítí ty chutě úplně jinak. Máme tam 14 W. Ten krém tam je a je hodně výrazný, takže asi si myslím, že pro někoho, kdo má rád hodně sladkých věcí, tak tohle mu bude chutnat. Ale tu skořici tam necítím, jako takovou tu klasickou skořici, kterou nám sypaly babičky na ty buchty, aby to prostě mělo ten šmrnc a ten šmak, tak to tady prostě já necítím. Dáme tomu ještě šanci. Já z toho cítím normálně nějaký, ač to tam není psaný, tak z toho cítím takový ten nugátový krém s tou vanilkou. Když se podíváme ještě jenom takhle v rychlosti, nepíšou tady nic ani o žádném kokosu, takže to je dobře, protože já tam kokos necítím. A u toho prvního měl být a taky jsem ho necítil. Je to teda hrozně přeslazelý, fakt je to přeslazelý. Nicméně tohle byl teda cinnamon buns. Je to buns, čtu to správně, no, na těch lahvičkách je to buns. Na těch lahvičkách to je takový to písmo, že bych občas řekl, že jako úplně ne. Já si teda ale tady odfouknu. Jo. Dobrý. A náš poslední kousek, na který se společně podíváme, a toho se bojím, protože ve vapingu jsem se ještě nesetkal s ničím, co by bylo dobrý kokosový. A to jsem pár kousků vyzkoušel i převážně na Vánoce, kdy jsem si chtěl fakt dopřát takovou tu rodinnou atmosféru, vzít si něco prostě dezertového, sladkého, k tomu vaječňáku. Nicméně, jedná se o coconut donut. Tady asi nemusíme úplně překládat, co to je. Podíváme se, co nám píše výrobce. A výrazný mix tropického kokosu s krémovou koblihou uspokojí i ty nejnáročnější mlsouny. Právě tam je to úplně to samé, 5 až 7 dnů, 15 ml. Já nicméně jsem používal bázi 70/30 na dolejvání od Imperie, protože tato báze se mnou už jede od loňského léta a nějak, abych tady řešil poměr 50/50 a řešil, že v létě tohle, v zimě tamto, tak dávám 70/30. V podstatě se dá říct, že výsledný poměr mě vychází 60/40. Ukaž. Když tomu čuchnem, něco tam je cítit, lehce kokosovýho. A je to teda taky sladký. Je to teda hodně sladký. No, půjdeme do toho zlehka. Hodíme tam náustek, možná tam přidám na 15 W, když už teda je to sladký, a koukneme na to.
Jako takhle. Krém tam je cítit, o tom žádná. V tom předchozím ten krém byl hodně výraznější než tady, ale ta krémovost tam je. Úplně nevím, jak by měl chutnat tropický kokos, ale já si nemůžu pomoct. Moje chuťové pohárky nedokážou identifikovat ani základní kokos, na který jsme všichni zvyklí. A jako děti z toho taky určitě kupovali v krámě, nebo vaši rodiče, že jo? A vyřezávali ho a vylejvali z toho to mlíko a pak se z toho dělalo cukroví. Asi bych řekl, že krémovost tam cítím. Koblihu úplně ne, ale ten kokos je prostě jde do pozadí. Ale je možný, že to dělá atomizer. Přece jenom ta VF1 vytahuje trošičku jinačí chutě než ty sladký. A že bych si to musel úplně nalejt do nějakého jiného atomizéru, pro mě to není tyhle slaďárny. No, budu se muset trošičku potom napravit tabákovkama v příštím videu, a jich si srovnal ty chutě. Každopádně, tohle byla řada Alpha Origins od společnosti T.I. Juice. Já ještě jednou děkuju za to, že jsem měl možnost to ochutnat od společnosti T.I. Juice a mě by zajímal váš názor. Mě by zajímalo, co si o tom myslíte, pokud jste to měli, jak jste na tom s ochucenýma tabákama, nebo jak jste na tom se sladkýma věcma, co vám tak nějak vyhovuje víc. Budu rád, když mi tady zanecháte like, komentář a to nejdůležitější, zazvoníte mi na zvoneček a pomůžete mi trošičku vyrůst zase o kousek vejš. Mně se fakt líbí, že když se na to podívám z průměru, tak mi vychází 1-2 followeri denně, jo, lidi, co zazvonějí, já si toho vážím. Vážím si i lidi, co se na to podívají a na nic nekliknou, protože je to moje práce a baví mě, když vás baví moje tvorba. Každopádně moc krát vám děkuju, my se uvidíme u další ochutnávky a myslím si zhruba do konce tohohle týdne, že budu schopný něco ještě udělat, uvidíme, jak mi to dovolí práce a těším se zase příště. Zdarec!